Johnny se zranil. Johnny si něco urobil. Hele, lidi, vykloubil jsem si na tréninku loket. Jsem z toho smutný, naštvaný, mám hrozný pocity. Chtěl jsem ten zápas tak moc doručit, až se to po. Při tréninku, při tréninku takedownu jsem si strčil ruku pod sebe a bylo to. Prohnula se mi na druhou stranu a já cítil, že je to v toaletě. Strašná bolest, umíral jsem, domů jsem nemohl ani odřídit auto, bolest postupovala do celého těla. Myslel jsem, že to půjde, že to zaleduju, věmu i balgy na budoukej, OK, ale oteklo mi to a nejde s tím vůbec hýbat. Jestli si zvyklo byl rameno, tak to jsou zvláštní příznaky, tyjo, ale dobrý, v pohodě. Markus, sorry, že tě nemůžu zrušit, ani nevíš, jak jsem sám na sebe naštvaný. Okay. Hejt komentáře. Jak tomuhle může někdo věřit? Od začátku domluvená fraška. Jo. Chci pak. Fák, dobrý. Fakt dobrý komenty, ty jo. Tady, tady, tady tyhle ty. A ještě holka. Ještě holka. Ty brďo. Ukaž RTG. A i kdyby ti ukázal RTG, tak mu řekneš, to je fejkový RTG, to je RTGčko někoho jiného, takže... Co na to říct? Ach jo, scam. Hej, prostě, mně se strašně líbí, jak jsou lidi v komentářích neskutečně silní a neskutečně nadupaní, jak tomu obrovsky zandávají, přitom já nevím, kde se v lidech bere ta toxicita, jo. na MMA Shorties turnaj Clash obdržel další ztrátu, no nebo hlásí, ztrátu v jednom z hlavních táků. Osobně já říkám další, protože na tohle toto video nalepím video o našem oblíbeným Tadeáškovi a neskutečně hubeným dobrým fighterovi, který jede totální nářezy, nezná pojem omamné látky, nezná pojem alkohol, je slušný, milý a bez tetování. Jo? Už toto sobotu nás čeká další turnaj organizace Clash of the Stars, která tentokrát míří do Ostravy, kde bylo vyprodáno během pár hodin. Těšit se můžete na Grznára, Lukeše, Mikuláška, Bendu a mnohé další známé tváře. O jeden soubor jsme však přišli. Ano. Johnny se zranil při tréninku, tím pádem nemůže do zápasu nastoupit. Přejeme Davidovi co nejrychlejší rekonvalescenci a pro Marka Datla dojednáváme velice adekvátní náhradu, abychom vám doručili co nejlepší možný zápas a zážitek, takže můžete hádat, kdo to bude. Dejte nám vědět v komentářích. Oznámila organizace Clash of the Stars. Mě by to docela zajímalo, upřímně. Já teda, kdybych si měl typnout, komu by, komu, komu koho by mohli Datlovi doručit jako adekvátního soupeře? Vše fakt nevím, ty jo. Fakt mě to nenapadá, takže to bude docela zajímavý překvapení. OK. Jdeme na tady, Jáška. V poslední době mám pocit, že kdykoliv slyším jméno Tadeáš, tak je to vždycky spojený s nějakým exotem. Dneska se podíváme na Tadeáše Veselého a řekneme si, proč já si myslím, že Kleš zase nepozná ostré, krásně naducané párkovité pěstičky našeho mírně přismaženého Tadeáška. Tadeáš Veselý měl zápas v Anglii. Poraněný rameno, svíjení na zemi a brek. Tadeášku, Tadeášku, stříkat lidem tu to umíš? A pak se chovat jako chlap. to už ti moc nejde. Jako pravý gangsta vyrazil do Anglie, kde chtěl ukázat, co se v Česku naučil. Ty vole, dnes ty zvládne trojčlenku. Na tož tak pěstní souboj. Ale dobrý, povedlo se. Angličtí fanoušci viděli podobné představení, jaké Tadeáš už jednou předvedl v kleši. Veselý není zrovna oblíbenou postavou, jasně, cesta do klece mladému gangsta Bajovi zabrala třikrát více času, než nakonec trval samotný boj. Ačkoliv čelil obeznímu a opoznání staršímu Polákovi, tchá, tak se jim hned v úvodu boje nechal strhnout na zem. Aniž by se Jakub musel snažit rozvíjet nějaký grandem pound, k výhře na tento jeden pouhý strh stačil. Tady až po něm ihned zahlédl taktiku klepadego jako život. Což nemohl nechat bez povšimnutí a zápas ukončil. ukaž. To si děláš srandu, ne? Takže naše vysmíhlo. My... Known for his wild antics and insane moments inside and outside the cage, from pepper spraying opponents at face-offs to getting knocked out on his way to the octagon, Tadeus brings a whole new level of unpredictability. To... On his way to octagon, to si děláte joky, ne? Yeah, I mean, this is actually going to throw Yakub off. He's going to try and set the feet and get the hands going. It's so unorthodox from today. So he's throwing these leaping front. Ješišče, horzni, prostě, vidiš, co to dajíš? Jego nenepřipravený níz neumí. Lítá to tam ruka noha, jako splasený půbertiák. Kicks, leaping inside leg kicks. If Yakub can throw, he about lovely takedown straight into half. Vidíte, mu ještě ten polák ani nestihl nic udělat, a on už to klepe. A o co si to rameno? Hey, já mám ramena v pasti. Já mám špatný klouby z já ještě jsem si je doma různými různýma sportama. Ale co si tady chtěl s ramenem udělat? Oh, wow. <laughs> stop, stop. Another... Polák nechápe, že vyhrál. To je správný měsíček. Takovýhle lidi berte pěkně, prosím, do kleše. No, takže, promotér Lesy se nechal slyšet, že kvůli zachování korektnosti bude nejlepší, pokud veselý do souboje s Fajnem nastoupí s nějakým rukávem jasně, aby skryl ty sériový odžívače v rámci Česka, ano. Mezi fanoušky se už uzavírají sásky, jaké problémy či zranění teda potká tento kráv. Duelu s ružičkou to bylo rameno, na posledním gala Clashé, během cesty do klece napadl fanoušek. Uvidíme, čeho se dočkáme nyní, to je hrozně srandovní. nevím, proč to čtu od spodu nahoru, ale OK. Tady až se sám sebe snaží přesvědčit, že je někdo, přitom je nikdo. vysmažený na urgentu, zdravý, kolem jdoucí, Mláky tam sebou na vozejku, fakt paráda. Osobně, já osobně si myslím, že typ sport a podobné sázkovky by měly fakt uzavírat kurzy na to, z jakého důvodu Tadeáš do zápasu nenastoupí. Zraněný ramínko, a kámo. Napadl tě fanoušek? No to víš, že jo? Jasně. Pů. Největší sranda na tom bude, že takovejhle kluk, jako je Tadeáš, křičí, jak v té bajce, pozor vlk pozor vlk, no a nikdo mu nevěří, protože žádný vlk nejde, že jo. No a pak přijde opravdu vlk, kluk křičí, pozor vlk a vlk ve sežere, protože klukovi nikdo nevěří, že jo. No tak takhle sňák to bude s Tadeášem, až se mu jednou opravdu něco stane a on bude brečet a všichni se mu budou smát, Ježíši Kriste, Tadeáši, prober se, co tady zase hraješ. Jo, takže takhle nějak Tadeáš je jeden z těch co nechápu, proč mají jakýkoliv fejmy. Nechápu, jak je možný, že má nějaký fanoušky. A nechápu, jak je možný, že se mu dostává takové pozornosti. Jediný, co tady až je, a teď to řeknu upřímně, na rovinu a na férovku, možná to na YouTube budu muset vypípat, je to rozmazlený spratek, který funguje za tátovo prachy, nic neumí, nic nedokázal, nic nedokáže, a je to jenom ukňučený nýmant, na který když někdo vletí na ulici, tak huláká Siri Call 158. Ne, že to uděláš. Dobrý, OK. Doslova a dopismené je to nezajímavá, agresivní, zlá, protivná nula, která každopádně za svou agresi nestojí. Nastříkat někomu kasr do tváře, přes stůl, to dokáže každý. Ale stoupnout si proti němu na napěsti, a jít to dotáhnout do finále, to už je jiný kafe, který ta dášek nezvládá. Mně to přijde strašně úbohý. Fakt nechápu, proč se Clash vůbec s někým takovým, jako je gangsta boy, zahazuje. Nevysvětlíš mi to. Nevysvětlíš mi to. A on samozřejmě teďkom do Kleše bude mít vymluvu, že já to mám furt zraněný, a nemůžu do toho fajtu, ono se to podepisuje, a nemůžu trénovat, já jsem špatný, já jsem tam hodně zandál zandal tam kulový, jo, prostě sotva na něho polák lehl, tak ten už to klepal. Co na to chceš říct? Co na to chceš říct? Toho kluka nejde deklasovat a urazit. Ty nemůžeš, ty nemáš jak urazit psí výkal na své podrážce. To nejde. Jo? Cokoliv o něm řekneš, tak je to vlastně jenom pochvala tím pádem. Já to nechápu. Mě to hlava nebere. A ještě se sebevědomím tak vysokým, že kdyby ze svého sebevědomí skočil na svý IQ, tak to bude neskutečně dlouhý a nejspíš fatální pád. Takže pojďme dát do komentářů. Teď vás poprosím, jak tady na streamu do chatu, bum, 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 tak samozřejmě do komentářů na YouTube. Z jakého důvodu si myslíte, že Tadeáš nenastoupí do zápasu proti Fajnemu? pokusím se odpovědět na každý koment na YouTube a samozřejmě to tady probereme spolu i v chatu. Já z toho potom zkusím udělat nějaké vyhodnocení, co bylo nejvíc hádané a jestli jsme se trefili. OK? OK? Pojďme na to. Takže komentujte jinak na YouTube zároveň s kým, dejte odběr, like a sdílejte tohleto video. Přijďte za náma live na Twitch po kecaci a čekněte mi kofí. Jestli se trefí někdo z kafičkářů, tak za to od mě dostane speciální odměnu. Ok, já se s váma loučím. Nebuďte hlupáci, nehrajte si na něco, co nejste, A nebo pokud si chcete hrát na něco, čím nejste, tak pojďte streamovat, třeba na Kik. <laughs> ne, dobrý. Ok, hlavně, buďte zdraví a buďte v pohodě a berte to z úsměvem, neberte se všichni, nebo všichni, někteří, tak moc vážně. Čus!